Ahoj, vítám vás zpátky u nového videa. A v dnešním videu jsem se vám rozhodla říct, vysvětlit, objasnit, proč nevycházely videa a proč jsem tak celkově byla málo aktivní, protože si myslím, že jako moji sledující na to máte právo, měli byste to vědět a já bych chtěla, abyste to věděli, protože to je vlastně i jedna z velmi častých otázek na mě a já jsem si uvědomila, že jsem vlastně o tom asi nikde nemluvila. Možná jsem sem tam něco napsala na Instagramu, ale do stories, ale to bylo během dne pryč. Důvodu to mělo hned několik. První z nich byl ten, že jsem nastoupila na střední školu, což pro mě bylo absolutně něco novýho. A i když jsem se snažila něco počas školy vydat, tak jsem to moc nezvládala, protože tak jsem zvládala školu. A natočení vlastně už nebylo takového času, co dřív. Když jsem měla volno, tak jsem většinou někde lítala, nebo brigádničila, nebo jsem si prostě užívala pro mě zasloužený volno, na nic jsem nemyslela, jenom relaxovala. Protože ten začátek střední byl pro mě jako docela těžký. No ono to pro mě celkově bylo docela těžký. Ale za to jsem si i docela mohla sama, kdybych se učila průběžně, tak by to pro mě tolik těžký nebylo. Ale to já jsem nedělala. Tak. Každý svýho štěstí strůjce, jak se říká. Druhý důvod se trošku váže k tomu prvnímu a je to, že jsem vlastně neměla žádný pořádný nápady na videa, nechtěla jsem točit blbosti nebo videa, co točil každý. Vím, že jich je na mém kanále požehnaně, proto už jsem chtěla začít točit něco, co má smysl, nebo že to bude jako o něčem, že vám něco předám, že se něco dozvíte, že to bude zajímavý, jo? Že to bude mít prostě nějaký smysl. Jenže takových nápadů jsem měla tak málo, že jsem se na to postupně přestala soustředit a když to řeknu blbě, tak jsem to nechala tak plynout. Protože jako je pravda, že já jsem nikdy tak jako oficiálně neskončila. A já jsem jako právě ani nechtěla nikdy oficiálně skončit. Já jsem chtěla třeba přidávat, když pojedeme někam na dovolenou, třeba moje poslední video bylo z Egypta. Tak a jsem to myslela, že třeba budu přidávat videa z cest, nebo když se naskytne nějaká příležitost, protože ty videa z cest, já jsem se teďka právě nedávno koukala na video z Kréty a pro mě to byla hrozně hezká vzpomínka, mi to úplně tak oživilo, jak to bylo včera. Takže já jsem strašně ráda, že jsem tyhle videa natáčela, protože když se na to kouknu zpětně, tak je to fakt pro mě moc hezký. Já jsem koukala i na svoje starší videa, na různý ty asky, kde mi bylo tak 14-15. A jako i když je to docela trapas některý ty videa, tak jako když na to koukám zpětně, tak je to pro mě hrozně hezká vzpomínka. I když jsem byla docela šílená. Já jsem vlastně nikdy žádný video ze svého kanálu nesmazala, jsou tam všechny videa od mých začátků. Teda myslím, že jenom jedno je zablokovaný. To už ani nevím proč, ale bylo takový. No, nic moc. Teď bych chtěla mluvit o třetím důvodu. A to je to, že když už jsem pomalu přestávala natáčet, tak se na YouTube děly prostě šílené věci v podobě různých kaus, reakcí, reakčních videí, reakcí na reakční videa. A bylo to prostě moc. A já jsem toho nechtěla být součástí, tak jsem se ani tak jako moc nezapojovala. Neměla jsem kvůli tomu do toho vůbec chuť, takže jsem se spíš tak stala tichým pozorovatelem. Za dobu, co jsem netočila, tak jsem tam nějaký nápad na video přišel a většinou byl jenom jeden a já jsem měla trochu strach, přiznám se, že to nebude moc dobrý, že na to už nikdo nebude koukat a taky jsem přemýšlela, jak to bude dál, kdy bych zase mohla něco natočit, čas na stříhání, jestli bych to dávala. No, takže vždycky z toho nakonec tak nějak sešlo. Ráda bych v natáčení pokračovala dál, protože mě to zase chytlo a baví mě to jako dřív. Nechci úplně slibovat, jak často budou vycházet videa, ale vážně bych se tomu chtěla věnovat dál, takže ještě nějaký videa můžete očekávat, protože jich mám docela dost v záloze, sama jsem byla překvapená, jak mě to vůbec napadlo. Jako nevím, jestli to je takový odvar, ale je to rozhodně víc nápadů, než když jsem točila předtím, protože to bylo prostě video, každý co měl. Ale nechme se překvapit. Ale chtěla jsem vlastně říct i vám, že kdybyste měli nějaký návrh na video nebo něco, co byste ode mě chtěli vidět, tak já budu strašně ráda, když mi to napíšete dolů do komentářů a budu i moc ráda, když mi napíšete vlastně váš názor na můj návrat, jestli to tak můžu říct. A hrozně ráda bych vám ještě poděkovala za překrásný komentáře u mých dvou nových videí. Já jsem to popravdě tak nějak ani nečekala. Já jsem si myslela, že ty videa ani neuvidí tak nějak moc lidí, takže já jsem byla úplně hotová, když to vidělo tisíc lidí, jsem si říkala, ty
prďo. A hrozně mě těší, že jste na mě ještě nezapomněli ty komentáře, to je prostě taková jakoby odměna pro mě. Fakt hrozně mě to těší a zároveň mě to právě hrozně motivuje pokračovat dál, protože když se vám to líbí a mě to baví, no tak je to prostě super kombinace. Tak pro dnešek by to bylo všechno, já doufám, že jste dostali odpověď třeba i na vaši otázku a budu se těšit zase příště. Mějte se moc krásně a ahoj!